Dámy a pánové, já bych ještě než do toho pustíme, jestli byste nechtěli klidně jít nám blíže, abychom spolu mohli potom blíže diskutovat. Já jsme hodně poučeme. Dámy a pánové, já si dovolím tuto debatu rovnou zahájit. Jmenuji se Jarmila think tanku Evropské hodnoty, což je vlastně pražský think tank, který se zabývá evropskými otázkami a zabývá se politickou kulturou. Jsme tedy nestranickou organizací a nevládní organizací, která působí v České republice a na evropské úrovni. Ještě než se pustíme do té samotné debaty, tak já si dovolím představit jednotlivé řečníky, že vedle mě sedí Radko Hokovský, který je výkonným ředitelem think tanku Evropské hodnoty, který působí jako pedagog na fakultě sociálních věd v Praze a metropolitní univerzity v Praze. Takže dobré odpoledne. A potom zdravím pana poslance Miroslava Beblavého, který je poslancem Slovenského parlamentu, který působí jako senior research fellow Centre for European Policy Studies, který jako docent na Univerzitě Komenského. Dobré odpoledne, pane poslanče. Potom si dovolím představit paní Jarmilu Lajčákovou, která působí v Centru pro výzkum etnicity a kultury. Dobré odpoledne. A pak ještě představím pana Andreje Findora, který působí na fakultě sociálních a ekonomických věd Univerzity Komenského. Dobrý den. Já si dovolím ještě krátce představit ten projekt, kvůli kterému tedy původně jsme, že think tank Evropské hodnoty ve spolupráci s dalšími partnery, jako je Open Study Foundation, Liga lidských práv, Martens Centre for European Studies, Mezinárodní výskumný fond a Centrum pro evropské a severoatlantické otázky se zabývá politickým populismem, to znamená tím způsobem, jak vlastně ty krajní politické strany se věnují tématu menšin. A v rámci toho projektu vznikla publikace, kterou možná máte před sebou, a o té dnes budeme hovořit o těch doporučeních, které z té publikace vycházejí, Radko Hokovský v úvodu představí, poté se pustíme do té samotné veřejné debaty, která se tedy nazývá proč a jak by měli politici hovořit o integraci menšin. Na to téma určitě déle rozebereme. Já jenom předám slovo Radku Hokovskému, aby představil ta úvodní doporučení, která vyplývají z té studie, a potom se jich pustíme do samotné debaty. Tak ode mě také dobré odpoledne, dobrý den. Já jsem velice rád a vděčný, zejména CENAA, organizaci, která nám pomohla organizovat to v Bratislavě. My máme i vlastně následuje sérii dalších podobných akcí, které se budou konat ve Varšavě, v Budapešti, ve Vídni, a tam už jsme to realizovali. A já právě na úvod, abych dal trošku rámec, možná nějaké podněty k té diskuzi, tak si dovolím shrnout vlastně závěry té publikace, kterou máte před sebou. Ten kontext, proč se touto otázkou zabýváme, je velice jednoduchý. Na jednu stranu vidíme narůstající preference protestních populistických stran napříč Evropou, vlastně ve většině států Evropské unie. Když se podíváme na volební preference, tak vidíme, že v některých státech, jako je třeba Rakousko nebo strana svobody v Holandsku, se, tak dokonce dominují ty volební preference. Odhaduje se, že do nového Evropského parlamentu se dostane nějakých 20% poslanců, které reprezentují různé okrajové, protestní, populistické nebo dokonce extremistické skupiny. A jedním z těch nejdůležitějších témat, kterým se tyto strany věnují, nebo které využívají, nebo dokonce zneužívají, je téma integrace menšin a imigrantů. Vedle toho se zabývají samozřejmě kriticky otázku evropské integrace, případně kritikou politického establishmentu, ale to, kvůli čemu jsme dnes, je taky to téma menšin. Zároveň vidíme, kde tyto populistické okrajové strany berou hlasy. Berou je vlastně těm mainstreamovým stranám,
ať už jsou to pravolevicové nebo středolevicové strany. Tou výzkumnou otázku, kterou jsme si kladli v té naší studii, tak byla velmi jednoduchá. Proč protestní populistické strany dominují politický diskurs v Evropě a teď se zejména v tom tématu menšin a co s tím mohou dělat ty mainstreamové strany. Podívali jsme se v podstatě pouze na 4 země a na evropskou úroveň, čili na situaci v Evropském parlamentu. V té studii, ze které vychází publikace, tak je zahrnuta Česká republika, Maďarsko, Rakousko a Dánsko. Jsou odlišné země, jak z hlediska demokratické struktury, tak i nějakého stranického systému. Nicméně jsme se všech těchto zemích koukali právě především na to, jak politické strany se koukají na to téma integrace menšin, integrace imigrantů. Tak, zejména jsme se koukali na období zhruba v každé zemi trošku jinak, ale 2009 až 2012, každopádně je to velmi aktuální a my vlastně vidíme, že trendy, které my jsme pozorovali v studii, tak pokračují vlastně i dnes, že se prohlubují, řekněme. Zaměřili jsme se na 2 ty mainstreamové strany, zejména ty, které jsou členy Evropské strany lidové na jedné straně a strany, které jsou členy Evropské socialistické strany na straně druhé. A potom na ty nejvýznamnější, nejrelevantnější strany protestní, populistické. Koukali jsme se na to, jak se dějí v politických programech, v oficiálních dokumentech a i v výrocích politiků, kteří zastupují například v médiích, jakým způsobem hovoří o tématu menšiny, integrace menšin, integrace imigrantů, cizinců. Zejména jsme si koukali na prohlášení o jejich pojetí občanství, právě integrace, inkluze, začlenění do společnosti, imigrace či přistěhovalectví, na otázku diskriminace a potom na ty nejvýznamnější menšiny, o kterých se nejvíce v tomto kontextu hovoří. To ve střední Evropě jsou samozřejmě Romové, nicméně v těch zemích západní Evropy jsou to především muslimové. Přičemž koukali jsme se na to, jak tyto strany v podstatě se kloní na jedné straně více inkluzivnímu nebo liberálnímu přístupu k řešení otázek s integrací menšin a imigrantů a na druhé straně potom u těch stran vidíme více restriktivní, nebo některých těch stran samozřejmě je ten restriktivní přístup k řešení té situace. A nás nezajímalo pouze rozdělení toho, jestli je to víc liberální nebo víc restriktivní, ale koukali jsme se na to, jakým způsobem tyhle politické strany vysvětlují ty svoje postoje, jakým způsobem oni odůvodňují svůj politický program, ať už je teda liberální, nebo restriktivní. A identifikovali jsme 3 typy argumentů. Za prvé argumenty pragmatické, ty mohou souviset například s vlivem menšin na pracovní trh, má vliv na ekonomiku, příchod imigrantů a podobně. Za druhé, to byly argumenty, které byly založené na identitě, čili například na příslušnosti k národu a podobně, takže argumenty tohoto typu, které můžeme samozřejmě vidět nejčastěji právě u těch, řekněme, protestních populistických stran. A za třetí to byl typ argumentů, které vlastně se oháněly argumenty morálně univerzálních hodnot, jako rovnost a podobně. Každá ta strana používá ty argumenty různým způsobem. Když bychom to shrnuli, tak výsledky ve všech těchto zemích jsou poměrně zarážejícím způsobem podobné, přestože, jak už jsem zmínil, ten demokratická situace v těch zemích je odlišná, to znamená, jsou tam jiné typy menšin, jiné počtu, potýkají se tyto země trochu s jinou situací, případně s jinými problémy, a zároveň i ten politický kontext je jiný. To znamená, ty populistické protestní strany mají jiný charakter, mají jinou historii a tak dále. Nicméně, co jsme zjistili, tak je, že v podstatě ta tabulka ukazuje, kolik procent vysvětlení, respektive ty strany poskytují, kolika procentech vysvětlí ty své argumenty. Nejen, že řeknou, jestli jsou liberální nebo restriktivní, ale že podloží ty své argumenty nějakým vysvětlením. Proč to tak je na základě svých hodnot, na základě svého programu, že se zkrátka zabývají tím, aby lidé pochopili, proč
mají takový postoj. A tady vidíme, že ty protestní populistické strany vlastně nejčastěji doprovázejí ty své argumenty, ať už si o nich myslíme cokoliv, nějakým vysvětlením. To znamená, oni vysvětlují těm voličům, proč jsou vlastně pro restriktivní politiku vůči menšinám, vůči přistěhovalcům. U většiny ve většině zemí jsme viděli, že ty středopravicové strany o něco méně doprovázejí svůj program, své postoje nějakým vysvětlením, nějakou argumentací a úplně nejméně je to u těch středolevicových stran, různých sociálně demokratických, které se v podstatě, jsme zjistili, více často omezí pouze na to, že řeknou na základě rovnosti, nebo na základě principu rovnosti, by na přístup k menšinám měl být například inkluzivní, liberální, otevřený a tak dále, ale nevysvětlují voličům vlastně proč. Takže to je v zásadě to hlavní zjištění, které my jsme přišli. No, naším doporučením pro ty mainstreamové politické strany tudíž je, aby se více soustředili na vysvětlování toho, čem spočívá jejich postoj. Proč mají určitý program, určitý postoj vůči integraci menšin, případně imigrantů. A říkáme, že pokud z toho neudělají větší téma, pokud nebudou politizovat to téma, pokud nepřestanou jak se mu vyhýbat a tvrdit, že to je pouze technokratická otázka, která by neměla být součástí té politické bitvy, politické aréně, takže nebudou schopni zabránit nárůstu popularity těch populistických stran, které jsou podle průzkumu veřejného mínění vlastně vnímány, jsou kompetentní například v řešení bezpečnostních otázek, které jsou spojené s situací menšin, případně imigrantů. Druhým doporučením je, aby tedy prioritizovali téma integrace menšin na politické agendě, aby zařadili více, aby dali větší důležitost. S tím souvisí třetí doporučení, aby přesunuli tu diskuzi o tom, jakým způsobem vlastně integrovat menšiny do středu politického spektra. Aby to nebyla přestřelka mezi mainstreamem, ve kterém volič často pořádně nerozezná, jaký je postoj levicové a pravicové strany, a tento mainstream se pouze přestřeluje s těmi stranami na okraji, ale aby skutečně docházelo k seriózní důstojné debatě o tom, jakým způsobem integrovat menšiny, jakým způsobem zavádět na inkluzivní opatření a podobně a řešit případné problémy spojené s menšinami, případně imigranty. No a aby to ty strany mohly udělat, tak musí zvýšit svůj odborný potenciál. My říkáme, že by měli jmenovat mluvčí politiky, kteří jsou připraveni k tomu a ochotní, aby se k tomu tématu aktivně vyjadřovali a byli schopni vystoupit například z televizní debaty s nějakým zástupcem populistické strany, aby schopni argumentačně zvítězit. Pravděpodobně nejen v rovině faktů, ale i v rovině nějakého emocionálního zdůraznění něčeho, co budou voliči schopni nějakým způsobem přijmout, s tím se budou schopni pochopit, stotožnit se. Teď už jenom velice stručně shrnu tři velice obecná doporučení, protože nemůžeme zůstat pouze o integračních, respektive té komunikace toho tématu. Samozřejmě potřeba i efektivně pracovat s těmi konkrétními integračními opatřeními. A tady jednoduše říkáme, že by mělo být doplněno více měřitelných údajů o úspěšnosti integrace. Dokonce navrhujeme to, že by měla existovat s technickými daty, které ukáží, kde existují problémy, což by mohlo vést k jejich lepšímu řešení situace a lepšímu zacílení těch integračních politik. Za druhé říkáme, že by mělo být prioritizováno vzdělávání, zejména inkluzivní, zejména místní úroveň, kde je potřeba situaci řešit. No a za třetí i, že by měly být hodnoceny průběžně úspěšnost antidiskriminačních opatření
a jejich lepší komunikace veřejnosti, protože to, co jsme zjištili, že přestože země ve střední Evropě implementovaly antidiskriminační legislativu, která vlastně přichází z Evropské unie, tak není dostatečně vlastně chápána nejen širokou veřejností, ale často i politickou reprezentací. V čem vlastně spočívá, jaké je její použití, jaký je její význam, tak boji proti sociální exkluzi a zároveň proti nárůstu extremistů. Já bych na tomto okamžiku zakončil svou úvodní prezentaci. Děkuji za pozornost a těším se na diskuzi. Já děkuji Radku Hokovskému a předám rovnou slovo panu poslanci Miroslavu Beblavému. Pane poslanče, je to vaše. Ďakujem za pozvanie. Že som pozor, že budú ti s ľahšími otázkami, že tie dnes kladené, ale viem, že to, čo nás som povedal, že náročné, možno pochopili niečo zaujímavé. Začnem štatistikou. Pred 2 mesiacmi sa jedna výskumná agentúra spýtala občanov Slovenska, do akej miery vláda má snahu riešiť a prípadne nejaké výsledky v riešení zásadných spoločenských tém. A občania odpovedali v tom prieskume, že vo väčšine kľúčových otázok väčšina, až výrazná väčšina občanov, až vláda keď nemá záujem alebo nemá výsledky. Ten prieskum teda náskrze dopadol pre vládu negatívne aj pre celkové krajiny, dve tretiny ľudí povedali, že krajina je tým smerom. Zhruba podobné percentá, 62-67% hovorilo, že sa to týka napríklad korupcie, justície a niektorých ďalších zdravotníctva. A väčšina hovorí, že sa týka aj školstva a zamestnanosti. To znamená, že väčšina ľudí na Slovensku dnes myslí, že vláda nemá dobré výsledky alebo ani sa nesnaží riešiť tie najdôležitejšie, najzásadnejšie problémy. A úplne najvyššie číslo, 77% s veľkým náskokom ľudí povedalo, že vláda nemá snahu alebo schopnosť alebo výsledky v oblasti riešenia tzv. Rómskej problematiky a komentoval s veľkým náskokom ten najnegatívnejšie vnímaný problém. To znamená, že len to na úvod som citoval, aby sme teda povedali, že 4 z 5 občanov Slovenska si myslí, že v tomto sa tejto vláde nedarí a dovolím si typnúť, že asi keby bola iná vláda, to číslo by asi nebolo až o iné. A to, že by bolo prvé pod ostatnými témami z hľadiska neúspechu by asi tiež nebolo toľko iné. Takže začíname alebo pokračujeme v bode, kde miera verejnej skepsy je mimoriadne vysoká. Teda sa týkalo rómskej problematiky, samozrejme máme tu aj naopak pozitívny príbeh na Slovensku, o ktorom sa málo hovorí, a to je príbeh vzťahov samozrejme majority, etnickej majority s maďarskou menšinou, kde v priebehu asi 15 rokov sme v podstate túto tému dokázali vymazať ako zásadnú tému. Tieto krajiny nikto nerieši, neobjavili sa žiadnych prieskumov ako niečo, čo ľudí trápilo. Žiadna strana, ktorá z toho urobila významnejšiu tému svojej politickej kariéry, v podstate do ktorej sa nevie dostať do parlamentu, už pomaly opakovane. To znamená, že máme za sebou jeden veľmi úspešný príbeh manažovania vzťahov s menšinou, a to navyše teda s menšinou, kde historicky naopak mnohé tie vzťahy boli veľmi problematické. Takže je to aj úspech, ktorý treba pripomínať, ale zároveň je to aj úspech, ktorý sa asi v prípade iných menších, špeciálne rómskej, nedá úplne okupírovať. Teda súčasťou toho úspechu bola politická reprezentácia, ktorá bola jasne definovaná, mala mandát, bola kooptovaná, spolupracovala, bola súčasťou vlády a postupne teda to viedlo k významnému, ako teda riešeniu potrieb menšiny a zároveň otúpeniu podozrení zo strany väčšiny alebo veľké časti tej väčšiny. To je asi niečo, čo neviem v prípade špeciálne rómskej menšiny zopakovať, čisto preto, že sa nezdá, že aspoň zatiaľ sa neprejavili také typy elit, ktorí boli schopní zorganizovať takúto politickú reprezentáciu, ktorá zároveň mala aj mandát, aj silu, aj vôľu zásadnejšie zmeniť politickú situáciu, aj keď každý sa to nedá vylúčiť. Toľko na úvod. A teraz z hľadiska odporúčaní, ktoré ste dali a možno aj možných reakcií. Nedovolím si predstaviť žiadnu úcelnú teóriu toho, ako toto vyriešiť. Obávam sa, že ak niekto má, tak asi príliš optimistický, ale možno si dovolím pár poznámok k tomu. V prvom rade myslím si, že súhlasím s tým odporúčaním, ktoré hovorí, že nesmieme to ponímať ako nejakú bezkrvnú technokratickú tému a takisto sa mi páčilo to, čo
a mám to naozaj poznámkované, to, čo ste hovorili o tom, že musíme komunikovať nielen čo, ale aj ako a prečo. Každá politická strana by mala mať, alebo každý, kto chce reprezentovať občanov, tak majú mať v týchto témach svoj príbeh, svoj názor, ktorý je použiť a neuteká od neho, pretože je naozaj to zásadných tém. A podľa mňa názor politická nie je, tomu tie odporúčania sedia. Možno, čo mi tam trošku chýbalo, je to, že dneska tie politické strany nemajú podľa mňa aj preto, že politické strany ako gotovi nereagujú na príležitosti a obmedzenia jazyka. A tieto témy sú vnímané ako témy, kde na tento mainstreamových politikov sú len jazyka a ohrozenia národného potenciálu. To znamená, že ono to nie je otázka nejakej krátkozrakosti alebo neschopnosti konkrétnych politikov, ale možno skôr vyhodnotenia toho prostredia. Tam je otázka, ako možno pomôcť aj politikom a verejnosti, aby z tejto témy stále aj, tak môžeme nazvať, ak nie aspoň vinné, politicky, tak aspoň niečo neutrálne, niečo, na čom sa konálny politický neúspech a politické sklamanie. To je taká prvá poznámka. Druhá poznámka, ktorú by som začal samotnú tému, je, že myslím si, že ja budem hovoriť o Slovensku, tomu asi politicky rozumiem najviac. A myslím si, že na Slovensku je priestor pre určitý univerzalizmus. To znamená, že naozaj dôrazňuje to, že táto krajina je pre všetkých, ktorí tu žijú. V tomto si myslím, že nemá ani predstava aj tejto krajiny na svojej strane väčšinu, keď hovorí, že táto krajina nie je pre menšiny a táto krajina je pre väčšinu. Myslím si, že v tomto sa tá bitka politicky dá vyhrať, ale má to svoje podmienky, ak sa to najdlhšie. Prvá, a tá základná, by som povedal, že tá základná podmienka je dôvera občanov z politikov, ktorí reprezentujú, že keď hovoria o tejto téme týmto jazykom, tak majú naozaj ich záujem na mysli. A čo tým chcem povedať? Moje skúsenosti, keď veľká časť občanov počuje politikov hovoriť o tejto téme, alebo možno aktivistov, čo to rozlišujú, tak veľa ľudí má podozrenie, že vlastne v skutočnosti im títo ľudia nerozumejú ich každodenným problémom, čo zažívajú a prípadne, čo je s tým spojené, je, že ak aj náhodou o tom rozumejú, tak to nechcú riešiť, alebo nevedia. To znamená, že ako vieme z teórie politickej komunikácie, jedna z základných vecí, ktoré občan vyhodnocuje vo vzťahu k akémukoľvek svojmu zástupcovi, je, či vôbec ten človek rozumie problémom, či vôbec ma chápe, či má môj záujem na svojom srdci, a potom až vyhodnocujem jeho kompetentnosť, či to teda vie. A potom vyhodnocujem ešte akékoľvek ďalšie otázky ideologické, či je hlavný, pravý, taký onaký. Pokiaľ neverím jeho záujmu o mňa a moje problémy a pochopenia, pokiaľ neverím jeho kompetentnosti základnej, tak ani sa nedostanem na tie ostatné veci. A to, čo ja cítim, keď sa rozprávam s ľuďmi, je, že vo vzťahu k menšinovej problematike, ako je osobitne na ľudskej problematike, veľká časť občanov sa neverí svojim politickým zástupcom, že rozumejú, čo ľudia prežívajú a že rozumejú a že majú záujem to riešiť. A paradoxne toto podľa mňa platí rovnako pre majoritu ako pre minoritu. Že nie je to niečo, čo je keby limitované nad majoritou, čiže ani veľká časť ľudí, ktorí vo sadách neverí, že niekto skutočne ho trápia záujem, ako vyvolať cesty niečo spraviť. Čo sa potom odráža aj v politickej demobilizácii a nízkej účasti. To znamená, že toto je prvá podmienka. A tá podmienka, na to, aby bola tá podmienka splnená, tak podľa mňa musia občania cítiť, že to, že Slovensko je to pre všetkých a to, že každý tu má mať rovnaké práva, má byť rovnosť pred zákonom, je naozaj platí. A že to nie je len niečo, čo ten politik použije v situácii, keď hájí, povedzme, tú stranu, ktorú sa hájiť chce, alebo ty nazvia, že to používa keby rovnakým metrom. Ja teraz použijem príklad osoby, ktorá nie je momentálne politička, ale je vo verejnej politickej funkcie, ombudsmanka, ktorá rovnako ostro vystúpila v prípade podľa nej neprimeraného zásahu a takisto teraz snažila vystúpiť aj